Denisa Ratová, po výhře Česka na Slovenském 8-3, jak jste viděla ten zápas? Tak bylo to derby, bylo to určitě, Slovenky byly na nás namotivované a já si myslím, že jsme hráli dobře s balónkem a prostě když jsme chtěli, tak jsme je nepustili, bohužel tam nějaké chyby vznikly a z toho padly ty tři goly, ale myslím si, že jsme hráli dobře na balónku, vytvářeli si šance a střelili poměrně dost gólu. Byly rozhodující ty rychlé tři góly v první třetině? Tak my jsme se o tom s holkama bavili na lavice, že teďka by to chtělo přidat a pak ještě jeden, takže jsem rád, že se to povedlo a myslím si, že to bylo rozhodující. Je potřeba přece jenom něco zlepšit do toho zítřejšího zápasu? Tak já myslím, že teda to bude jiný zápas. Švýcarky hrajou o mnoho víc do těla, víc tvrději, nedají nám tolik prostoru. A určitě nebude ani tak jednoduché se dostat do těch šancí, takže musíme více proměňovat, když se do nich dostaneme a určitě také zlepšit obranu. Jak sám hrál tady v Pardubicích? Bylo to super, lidi fandili, takže atmosféra byla dobrá a já jsem si zápas užila. Díky moc. Díky.